Tak, je 11:30 dopoledne a herci začnou najíždět kolem 18:20. A tolik tady už stojí lidí, kteří tady čekají frontu, aby měli místa, aby je mohli vidět červený koberec, který je schovaný zatím. A tamhle je šmak schovaný v pokladu. A my bychom měli mít své místa zaručený, my nemusíme čekat frontu. My se sem odebereme až 17:30.